Stejně jako pramínek stojí u zrodu veliké řeky, tak dětstvím začíná řeka života. Tím průzračným pohledem na svět a velikým přáním. Přáním, které se docela určitě splní. Já bych chtěla mít dva koně, černýho a bílýho, a umět na nich hezky jezdit. A stejně jako malé pramínky dávají vzniknout řece, tak kapka s kapkou plyne řeka života. A ta veliká dětská přání jsou najednou docela jiná. Já mám přání hrozně moc. Takový ty dvě největší přání, které mám, tak to je dodělat tuhletu školu a pak se rychle naučit být dobrá doktorka. Moje největší přání do budoucnosti je dobře zmaturovat a dostat se na vysokou školu. Na jakou vysokou školu to ještě přesně nevím, možná to bude ekonomie, práva nebo psychologie. Aby lidé v naší společnosti nebyli k sobě lhostejní, aby byli více ohleduplní, aby někdo na světě vymyslel léky proti zatím nevyléčitelným nemocem a aby nikdy nebyla válka. Přál bych si, aby lidi na sebe nebyli jak psi, aby neznali slovo lhostejnost, aby neznali slovo nenávist. Do budoucna by som si přál pro všetkým být zdravý, aby som prekonával so šťastím všetky prekážky, které predo mnou v životě ještě stojí, a těšil se z každého úspěchu, který na mě ještě v životě asi čeká. Protože jsem se nedávno vdala, tak mým největším přáním by bylo, aby naše manželství bylo šťastné a dlouho nám vydrželo. Svět mládí se stává světem dospělosti a z přání se stává životní cíl. A řeka života chvíli plyne klidně a chvíli se rozbouří na peřejích, protože mnohé se člověku líbí, ale k mnohému má výhrady. Líbí se mi moc věcí, hezká knížka, hezký film, podzimní příroda, Karlův most, svatovický chrám. Prostě se dá říct, že se mi život líbí. Nelíbí se mi faleš, podraz a nefér jednání, protože mám pocit, že právě z toho pramení všechno špatné, co na světě je. Jsem členka klubu společenského tanca. V našem klubu se mi nejvíc páčí to, že jsme dobrý kolektiv a tím pádem se nám spolu dobře tancuje. A vlastně tu se potvrzuje známa pravda, kde je dobrá partia, tam se dobře pracuje. A čo sa mi nepáči? Veľa sa hovorí o otázke životného prostredia a málo sa v tejto oblasti robí. Tak napríklad niektoré podniky budú radšej platiť pokuty, ako keby mali vybudovať čistiace zariadenia. Nelíbí se mi třeba, že mladí lidé, mladá manželství, musí dlouho čekat, až dostanou vlastní byt. Že lidé a i mladí jsou lhostejní k problémům, ve kterých žijí. Nelíbí se mi, že stále u nás existuje protekce, byrokracie, úplatky. A speciálně v Praze mi jako motoristovi vadí relativně pomalá výstavba nových moderních silnic a magistrál a vůbec stále svízelná doprava v Praze. Jsem rád, že tady u nás na Šumavě máme stále ještě pořád čistou vodu, čistý vzduch, že nám tady pořád krásně svítí sluníčko. Mrzí mě, nebo nejsem rád, že lidé velmi často jsou lhostejní k přírodě, že jsou lhostejní ale i sami k sobě navzájem. Vždyť ta lhostejnost, to začíná u každého jednotlivého člověka. Lhostejnost k sobě navzájem je lhostejnost té přírodě. Thank you.
životě považujem za najlepší, keď člověk spozná dobrého kamaráda, keď sa má komu zdôveriť a člověk cítí také vnútorné uspokojenie, že je na tom světě ještě někdo, kdo společně s ním bojuje za tu dobrou věc alebo za jeho životné ideály. Současná doba okrem kladov prináša aj hodně nedostatkov a medzi ne patrí aj zhoršenie medziludských vzťahov. Já osobně nesouhlasím s ľuďmi, ktorí za každú cenu chcú napredovať, chcú byť prvými a neváhajú pri tom obetovať i to prakticky najdražšie, čo alebo to najbližšie okolie, ktoré okolo seba majú a chcú sa dostať za každú cenu dopredu. Náš národní podnik ITEX se o mladé lidi stará velice dobře po stránce využívání volného času. Pomáhá mladým lidem organizovat besedy, zájezdy, různé přednášky, diskotéky, ale i další sportovní a kulturní akce. Nelíbí se mi přístup některých organizací vůči mladým lidem a hlavně při nástupu mladého člověka do zaměstnání. Někteří mladí lidé dostávají zaměstnání odpovídající jejich vzdělání i hned, ale někteří musí dlouho čekat a to, myslím, je odrazuje. Ale nakonec i ty nejbouřlivější peřeje se změní na široký a klidný proud. A tak i řeka života plyne stále pomaleji, aby v tichu někde v dálce byl slyšet zurčící pramínek dětství. A životní cíl se opět mění. Mění se na poselství pro ty příští. Myslím si, že nejdůležitější podmínkou pro život je zdraví, protože všechno ostatní už zdravý člověk může získat a protože ten budoucí svět bude také svět mých dětí, přála bych si, aby byli kolem nich samí dobří lidé a aby byli šťastní. Prajem všetkým dětem, nejen svým dětem, šťastný život v míře, aby mohli spokojně chodit do škol, šťastně se hrát na ihriskách a aby jim vždy úsměv hrál na tvárách. Mám dvě děti a přál bych jim mír a šťastný a klidný život. Já nejenom jako lesák, jako ochránce životní, ale jako ochránce životního prostředí bych přál těm svým dvěma dětem čistou vodu, čistý vzduch, krásně svítící sluníčko a mír, mír, bez kterého nebude žádná čistá voda, žádný čistý vzduch, ani krásně svítící sluníčko. Když mám přát něco dětem do budoucnosti, tak by som mi přál radocnou budoucnost rodinnou kruhu, s poznaním hrejvého tepla dlaní oboch rodičov, jasnou oblohu s pokojem a životom míry. Přeji všem dětem, aby věděli, kdo je to máma, kdo je to táta, aby se jim splnili všechny jejich přání, aby jednou velice rádi vzpomínali na svoje dětství. A znovu stojí pramínek na začátku veliké řeky. Spolu s ním se rodí nové velké životní přání. Přání, které se docela určitě splní, i když bude mnohem větší a odvážnější, než byla ta naše.